Strana 55, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, tak se do nich pustíme. V diagramu je znázorněno, kolik peněz měla Tereska naspořeno na konci jednotlivých měsíců. Víme, že na konci června měla o 500 korun méně než na konci března. Úloha A jakou částku měla naspořenu na konci ledna. Tak tady jsou měsíce, takže na konci ledna leden je první měsíc. Aha, to já nemůžu odečíst. Tady ta osa, kde mají být peníze, tady jsou jenom dílky. Takže pozor, já musím. Jo, a jak to bylo v té předchozí ukázkové úloze na tom šedém rámečku? Tam se nejdřív musel vypočítat ten jeden dílek. Takže já musím zpátky do, té, do toho zadání, a to mě možná pomůže. Tady je, víme, že na konci června červen, šestý měsíc, na konci června, měla o 500 méně než na konci března. Březen, třetí měsíc, tak a když to takhle přenesu, ano, tady má méně, má méně o 500 korun, ale to jsou dva dílky, takže když dva dílky jsou 500 korun, tak jeden i ten druhý dílek je 250. Takže jeden dílek je 250 korun, když tady v lednu jeden, druhý, třetí, třikrát 250, to je 750 korun. Podívám se na řešení. Jasný, ano, pět dílků, tři dílky, rozdíl, jeden dílek, jasný 250, třikrát 250, 750. Bezvadný. Takže já jsem tady položil takový základ a vypočítal jsem A, no a vy si přerušte video a zkuste dopočítat B, C a D. No a za chvíli se potom sejdeme a porovnáme si řešení. Tak jak jste, jak jste se s tím vypořádali? Tak, podíváme se společně na to B. Já si změním tady barvičku. B. Jakou největší částku měla spořenu? No, v tom měsíci asi. No, podívám se do toho diagramu. To vypadá tady.

250. Jo? Já si myslím, že ano. Je to tak? No jasný. Jeden dílek, devět dílků, devětkrát. 2250. Nemuseli jsme to dávat ani pod sebe. Tak, změníme postelku. Podíváme se na C. Okoli korun více měla naspořeno na konci srpna než na konci dubna. Takže pozor. Srpen je který měsíc? Osmý. Tak, osmička římská tady. Takže to máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No, bude mě to k něčemu? Uvidíme. Duben. Duben je čtvrtý. No, víte co? Vlastně já jsem to na to nemusím po, počítat na ty dílky. Tady stačí takhle porovnat rozdíl. Je jeden dílek, no a jeden dílek je 250 korun. Takže měla o, v srpnu měla o 250 korun víc naspořeno. V tom měsíci. Jasný? Jo, tady to dělali přes dílky, ale ono to, to, ono to stačilo odečít z toho diagramu. 7 a tady 6, 7 bez 6, 1 dílek krát 250 je 250. Tak, to bylo hodně jednoduché. A teďka se podíváme ještě na D. Okolik korun méně měla naspořeno na konci května než na konci dubna. No, tak to je něco podobného. Květen pátý měsíc a pozor, ale tady to už je víc. Takže tady musíme porovnat. Takže tady je jeden dílek a tady je rozdíl 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže to je o pět dílků. Takže pět krát 250, no takže to máme 5 krát 200 tisíc a 5 krát 50 je 250, to je 1250, tak to si myslím, že máme také dobře, jasný tady rozdíl dílku a 5 krát 250, 1250 korun, tak fajn, vypočítali jste to taky tak, já jsem, já si myslím, že ano, no a že jste se zase seznámili s takovým docela zajímavým typem úloh.